Ty jsi zmínil ten Triton, kdy byl ten vstupní poplatek, teda Milion Liber. milion, Ta, Tam je asi důležitý říct, že to si neplatil z vlastní kapsy, tam jsou nějaký investoři, můžeš vysvětlit, jak to funguje? Mm -hmm. Určitě no, to je jednodušší, že v tom poli teda bylo 54 hráčů a vzhledem k tomu, jaký tam byl ten formát, on to byl takový jako, že mm, vlastně takový ty rekreační hráči, takový ty bohatý biznismeni, to jsou oni, který baví hrát ten pokra a není pro mě, pro mě problém takhle vzít z kapsy prostě jako 30 milionů korun, žeho, což takových lidí jako po světě pár je evidentně, jo, tak ty vytvořili zhruba půlku toho boje, ty byly tak nějak pozvaný, a pak se tam vlastně každý z nich jako mohl přizvat nějakého jako přátelního kamaráda, který třeba tu hru mohl i u mě, takže takhle jsem se tam já nějak dostal. Jo? Ne, nebylo to úplně, že každý, kdo přijde s tím milionem, by si to mohl zahrát, což je, jo, ale samozřejmě ono z těch lidí, co jako je schopný dát miliony, je jako málo. A přesně většina těch, teda drtivá většina, prakticky jako, nevím, 95% toho pole, uh, ne, ne, vlastně tady to neplatí, třeba 80% toho pole uh, samozřejmě nevezme prostě ty peníze a nedá je, nedá je um, jako na dřevo, ale je to tak, že si seženou ty lidi investují. Story, což pro ty top hráče na světě je velmi malý problém. Jo, protože prostě to je standardní, jak fungují tyhle ty obrovský hardware turné, které typicky mají ty, mají ty, vstupy v řádu třeba stovek tisíc euro a tohle byl úplně nejvíc extrémní turné, jakoby, který kdy byl, ale je to tak, že prostě to pro ty kluky většinou není problém, jo, protože to jsou lidi, kteří mají nějaký track record, ví se o nich, že to hrajou dobře a třeba i něco už povyhrávali přesně, jo, to je zase to result ority. Jo, já třeba bych do toho jako doporučil i lidi, co třeba nic moc velkého protože vím, že jsou vlastně top 10 na světě, tak furt je to dobrý. Takže takhle, to, takhle to jednoduše Funguje. A samozřejmě se udělá prostě nějaký, nějaký deal, že ten hráč samozřejmě za to dostává nějaký, jo, nějak se to rozdělí. Je to prostě investice jako každá jiná. Je to taková exotická investice. Jak jsme se bavili o těch investi, jo, investice obecně, Tohle to třeba pro lidi, kteří třeba, když to řeknu, já nevím, i peníze na tom, že nevím, stavějí dálnice nebo, nebo mají úspěšnou tady fabriku, eh, tak samozřejmě jako, že jo, to je jako divný, ale mimochodem znám i lidi, kteří jako jsou na to chytří přitom, o tom že pochopí, že i ta, tohoto je jako zajímavá investice. A samozřejmě to je třeba investice, která, jo, já teď tady nebudu říkat úplně přesný čísla, ale třeba si můžeme ten turnaj se třeba tři dny a, a, třeba v desítkách procent nebo třeba klidně něco jako 100% já na tom turnaji udělám. Takže vlastně to je jako za tři dny v průměru se na tom udělá milion liber, to je, dobré, to je dobrý biznis, ale hmm. s obrovskou variancí, s, ob s tím, že zhruba v 70% těch případů se o ten milion přijde. Že jo? To je hmm. takový nepříjemný, ale furt to jako skvěle vychází, jestli mě rozumíte, protože hmm. že jo, jednou za časověk vyhráte 20 milionů hmm. liber, to je dobrý. No? No, hmm. Když se takhle bavíme pořád o té matice a vlastně ve spojení s tím pokrem, nebylo by uh, vlastně lepší využít tu matiku třeba na blackjack, tam se jako... Hmm dá líp počítat. Ne? Nebo já, já, teda vím, jako jak, jsi, nebo vím, vím, že se počítá v Blackjacku, nevím jak, ale vím, že se počítá, ale nedokážu si představit, jak se počítá třeba v pokru. Tak jako musím říct, že teďka, to já, to, že jo, já, já jenom udělám odbočko, je zajímavá, já nemám rád překvapení a teď se mi poprvé stalo, že jsem neodhadl vaši otázku. Jo, já jinak se živím těma predikcemi, že furt hmm. to predikuju. Já jsem se zeptal, že jste není lepší ty moje schopnosti použít pro něco bohulibýho, pro a tak, tu otázku ne, ne, přes to otázku dostávám často. Ne, ale jako takhle, pak na ní taky třeba můžu odpovědět, ne. ale uh, tak teď poprvé stal otázku, kterou jsem nečekal a jenom dořeknu teda, teď už odpovím na tu otázku a pobavilo mě to, jako, jo, protože já vlastně jsem nerad překvapený, jo, a teď jsem poprvé překvapený. já jsem si taky myslel, že se na to zeptáš. jo, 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 a to takhle vlastně funguje no. jako mozek chytrý, že to jako spíná, no. Dobrý, jdu, jdu zpátky. Takže, no, Blackjack je hra, kterou třeba, že jo, jako Karona na ní udělal nějaký peníze, když si Já teda, když jsem byl někdy ve Vegas třeba hrát pokr, nebo jsem tam byl za, i za nějakým biznesem, jsem vítal do Vegas, tak jsem třeba někdy Blackjack taky hrál a, jo, a taky jsem někde dostal nějaký zákaz, ale to není úplně důležitý. Jako, jo, ale není to... Um, ono už se to jako moc ví, jo? v 80. a 90. letech to jako bylo dobrý, jako jo? že prostě se dají nějak počítat karty a tak dále a takový ten, um, jako je ten pán, co mu je dneska 88 let, jmenuje se Edward, Edward o, autor, tak ten vlastně přesně, jo, to byl matematik, jo, je to takový člověk, já ho neznám osobně, ale je to kluk, co vlastně, nebo dneska teda kluk, 88 let, pán teda, <laughs> a dřív to byl kluk, tak ten vlastně jako na to nějak trochu přišel, říká hmm. se, že tento si to první uvědomil, že prostě udělal první simulace, když že tam byl problém, že tenkrát nebyl počítač, že on dělal hmm. nějaký, jako když to bylo, tak udělal první simulace a vydělal na tom nějaký peníze, pak dělal hedge a dělal přesně takové věci, jako třeba e, tradingový, co třeba dělám já v různých těch projektech a tak dále, takže vlastně jako trošku je to, je mi to podobné, takže mě to blízký. A ano, Blackjack dneska když, až se s a někdy pojedeme do Vegas a nebudu mít co dělat, což si myslím, že se nestane kvůli tomu poslednímu, že bychom se nemohli s kamarádi, a spíše nebudu mít ten čas a budu si myslet, že budu dělat lepší věci, tak si můžeme jít zahrát blackjack něco vyhrajeme. Jako je, to, je to poměrně jednodušší, ale není to jako úplně na živnost, protože vlastně oni nějak, jo, jak se toho už hodně ví, tak ta surveillance, ty, ty manažery toho kasína to jako poměrně rychle přijdou, člověk to může různě nějak fejkovat a tak dále, ale prostě jako jasně, jo. ale jinak jako to je to, ale není to rozhodně to, že. Ale, kdybych chtěl se uživit blackjackem, tak bych to asi dokázal. Někde bych v hmm. Mexiku to, ale, co je to za život, jako jo? To vůbec nechápu, co je to za život. Jo, jo prostě, když bych neměl jinou, jinou, možnost, tak určitě, jo, to je jasný, hmm. no. To prostě asi je takhle, no. Ale jinak to není, není zajímavé. To třeba i v pokru se dá vydělat mnohem větší peníze, jo. Hmm. A to mě pokr i třeba finančně přišel vlastně potom malej, respektive takhle, jo. Já jsem pokr přestal dělat proto, uh, jo, já teďka pokr hraju občas, když je něco hrozně zábavního. jo, když to člověk hraje třeba po roce, teď jsem nedržel karty koroně, nevím jak dlouho, že jo? to je prostě jasný. Ale jednou za z něco zahraje, Rád, tak mě to jako baví a přesně jako periodicita takhle jednou za x let, když si zahraju něco velkého a mezi tím třeba něco pro závod, tak, tak to, je, fajn. Ale jako i kdybych v pokru mohl dělat větší peníze než můžu, no je to nějak kepnutý, protože člověk má prostě jeden má 24 hodin a musí ho prostě odehrát, že jo. E, I kdybych tam to, tak bych to nedělal, jo, protože e, vlastně to pro mě přestalo být challenge, jo, v nějakém módu, když jsem třeba to hrál nejvíc, jak jsem to kdy hrával, což není dneska, ale před třeba, nevím, dvěma rokama třeba, uh, jsem byl třeba na píku, si myslím, v nějakém smyslu skillovým, ale dneska budu blízko toho, tak je to tak, že, tak je to tak, že prostě jako challenge být nejlepší na světě, to je takový jako to, ale v tak není, v není jako to mistrovství, protože tam jako se nedá udělat jeden turnaj od toho mistra světa. Hmm. Jo, jak, jak jsme tam měli Martina Staška, že jo, tak ten skončil hmm. druhý v tom jako největším turnaji, jako, ale jo, on ono už dneska není jasný, co je největší turnaj, ale to je takový to mistrovství světa, to je teda za 10 000 dolarů, jako v úvozovkách jenom, ale hraje to hodně lidí, tak prostě ten hráč, co to vyhraje, není nejlepší hráč pokru, to je nejšťastnější hráč pokru, jo, to je definice. <laughs> jako, jo. Takže třeba tady ty, ty, high turnaje, tak ty to, ty ukazují nějak líp, jako kdo je schopný hrát proti té těžké ale prostě jako není úplně tohoto důležitý a hlavně teda jako uh, zábavnost se jak samozřejmě vytratí. Jo. Ve chvíli, kdy už jsem jako věděl, že už to jako umím, tak vlastně už to tak zábavný není, ale že mě rozumíte. Třeba mimochodem, když jsem hrál, to je před rokem a fou, jsem hrál v tom Londýně tadyhle ten veliký, ten Triton, tak mě to zase po dlouhý době bavilo, předtím nevím, jak dlouho jsem nehrál, třeba řekl čtyři měsíce jsem, jsem nehrál a fakt mě to bavilo, perfektně jsem se soustředil, přece jenom to bylo teda hodně peněz, chtěl jsem být zodpovědný vůči penězům investorů a tak dále, že jo, to je prostě jasný a byl jsem takový, já tomu říkám, v té zóně, v té bublině, jo, že prostě, jo, to nevnímám nic okolo, a prostě mi, jo, vypnu svět celý okolní. Jo? Já jsem v tom jako taky dost dobrý, že vypnu ten svět a jenom se bavím s těma lidmou stolu a snažím se z nich něco dostat a prostě jako hrát si s nima, že jo. A to je to. A to mě bavilo. A jakmile jsem z toho vypadnul, tak jsem si řekl, tak to bylo hezký a už jsem zase přemýšlel o firmě.